Flakando grandou babičky. Že? Dívej, řekni ahoj. Co to děláš zrovna? Edituješ. Edituje. Ne, už to dávám na svůj YouTube. Čekám, až budu mít 1000 odběratelů. Takže mám sledujících, ne zhlédnutí. Ne odběratelů, zhlédnutí. To jsou starosti. Hodně velké. Asi jo. Já protože maminka chci mít doma ten velký YouTube button. 9 odběratelů, no nic. Jak rychle to bylo. Nevím, jak to mi dáš.